Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, zkrátka fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u dalšího videa na kanále Cage Dragon. V dnešním videu se podíváme na Harry Potter Would You Rather, což jste určitě už na mém kanále mohli vidět, tedy rozhodování mezi dvěma možnostmi ze světa čar a kouzel a já se budu snažit vždy okomentovat, proč jsem vybral tady tuto ze dvou možností. Video, které k tomu využijeme, se jmenuje Would Rather Harry Potter Edition na kanále Gesser. Byl bych moc rád, kdybyste pro dnešní video dali alespoň tisíc lajků, udělali byste mi velkou radost. Odebírejte určitě kanál Cage Dragon pro další videa ze světa Harryho Pottera a my jdeme na to. OK, raději bych měl neviditelný plášť a nebo bezovou hulku. Já bych si upřímně vybral asi neviditelný plášť, ani ne tak kvůli té legendě, která to jako, jako svým způsobem v té příběhové části řeší, že bezová hulka přece jenom je velice nebezpečný nástroj, ale jako mě. Je přišlo vždycky cool být neviditelný, takže bych si asi vybral to. Bezová hůlka je samozřejmě velice mocná zbraň, ale já nejsem úplně konfliktní člověk, takže by nejspíš stejně bych ji používal k těm běžným činnostem, takže asi ten neviditelný plášť je ta volba pro mě, takže tady bych si vybral neviditelný plášť. Raději bys uh, měl možnost být zvěromák a nebo hadí jazyk. Tady je to za mě jasné, tady bych byl rozhodně zvěromák. Hadí jazyk mi vlastně přijde strašně neužitečný, že to vlastně, vlastně tak ničemu jinému, než k té komunikaci s tím zvířetem není, ale proč bych si vykládal z hady, jako lidi jich potkáte, že jo? Raději bys pracoval na ministerstvu kouřzel a nebo v Bradavické škole. Já bych si asi vybral Bradavice, je to určitě zajímavější prostředí. Ministerstvo přece jenom, to to je jak na úřadě. Raději bys šel na čaj Hagridovi, a nebo na slavnost ve Velké síni. No rozhodně na slavnost, Hagrid totiž neumí vařit a tam to vypadalo vždycky na sakra dobré dobroty ve Velké síni, takže tady rozhodně Velká síň za mě. Co tu máme dál? Tohle bylo takové jednoduché rozhodnutí. Být členem Fénixova řádu a nebo být členem nebo být smrtírem, no rozhodně raději Fénixův řád, jednoznačně. Příliš jako nebezpečné obojí, ale jako šéf a Voldyho bych asi nechtěl. Tak co dál? vlétat uh, na uh, kulovém blesku anebo jedn, letět na testrálovi. Uh, uh, uh. Já jsem třeba člověk, který fakt nemá rád výšky, takže obojí je pro mě tak nějak jako úplně nepříjemné. Asi bych nebyl úplně letec. Jako <laughs> raději bych využil jiné způsoby přepravy v Harrym Potterovi. Nicméně, když bych si musel vybrat asi by to byl kulový blesk, protože sice jako letět na Testrálovi se zdá být poměrně bezpečné z toho, co víme z příběhu, pokud je Testrál ochočený, ale přece jenom mně přijde, že to koště jako víc ovládáte, je to vyloženě na vás, takže přišlo by mi to bezpečnější, proto bych si vybral kulový blesk. A Butterbeer a nebo Every Flavor Bean, ale risknul bych Bertíkovi fazolky, tam je docela šance, že budou i dobré, jako nemusí být vždycky špatné, že bych si vybral to, nosit <laughs> Ronu Svetr anebo Harryho neviditelný pláž, no jako zase asi bych si vybral paradoxně Ronu Svetr, protože ten můžu nosit i normálně, jako nemůžu být furt neviditelný, že jo, takže Ronu Svetra navíc já hnědou barvu docela můžu, mě to nevadí. no tak tohle je jasné, Room of Requirement, proč bych šel pro zkoumávat chroptící chýši a nešel do místnosti, která mi může dát úplně nebo téměř cokoliv, no jasná, jasná komnata nejvyšší potřeby. Naprosto jasná volba. Uh, raději si zahrát kouzelnické šachy a nebo fanfarpál. Jak jsem říkal, jas, jako já, bych si ten fanfarpál strašně nás zahrál, ale mám strach z výšek. Nevím, jak bych to dával. Řeknu i tak fanfarpál, protože šachy, jako, to jsou vlastně klasické šachy, jen se figurky hýbou sami. No, to, to, je jediný rozdíl. Uh, duel s Bellatrix nebo s Luciusem Malfoyem? No s Luciusem, protože Bellatrix mi přišla vždycky jako daleko schopnější a nebezpečnější čarodějka. A radši bych to risknul teda s Luciusem Malfojem, přece jenom. To mi přijde jako větší šance na vítězství, takže vyberu jeho. nakupovat na příčné ulici anebo v prasinkách, ok, tak tady je otázka, myslím si, že příčná ulice má lepší jako výběr, ale já bych si vybral prasinky, protože ty mají lepší atmosféru za mě, obzvlášť zimně, obzvlášť zimně prasinky musí být fakt paráda. Raději uh, být zaseknutý jako být portrétem a se změnit v uh, ducha. Určitě být portrét, protože to vlastně nesouvisí s vaší smrtí. Portrét můžete být i za života, takže rozhodně, rozhodně portrét. Navíc. Používat uh, pobertu v plánek a nebo obracet času. OK, obrace času máme navíc jenom na jeden den, tohle máme jako permanentně, podle toho, jak je to napsané. Jako, budeme vycházet z toho, že jsem kouzelník v Bradavicích a z toho bych si asi vybral radši na furt pobertu v plánek, protože ten má jako strašnou výhodu pro vás dovolí vám vlastně procestovat celý hrad, aniž by si vás někdo všimnul, pokud budete dostatečně pozorní. S obracečem času se můžou stát docela problémy a to asi nechci riskovat, takže rozhodně vyberu uh, More Orders Map. Vy mi určitě napište dolů do komentářů, co byste si vy vybrali v tom videu. Budu rád, když mi dáte vědět vaše možnosti a my jdeme dál. Radši třaskavý skorej, nebo Drag, jako on ten Skvorejš je sevině, ale asi bych si vybral jeho, to mi přijde pořád větší šance přežít souboj s touhle potvorou než s Drakem, teda upřímně. Takže asi k třaskavého Skvorejše, ok, tak nechat si přečíst uh, budoucnost z čajových profesorky a nebo Kentaura Firenceho, no první je správně, protože Kentauři nečtou z ruky, že jo, to víme, ten by, ten by nám tu ruku tak zlámal, kdyby jsme to po něm chtěli. Strávit den ze uh, skoro bezlajím Nikem nebo s úfňukanou urušilou. no tady je to podle mě jasná volba, to je možnost číst. Jedna, jako, protože jako ufňuka na Uršulu celý den ne. Tu jsem přepínal i ve hře, abych ji nemusel poslouchat. Být po škole s Filčem a nebo jako get elekce že jako dostat jako vynadáno, nebo jako ne, není to asi normální lekce od Megonagalové vždycky Megonagalová. jednoznačně, to je aspoň spravedlivá, Filž fil, byl prostě hajzlík. Raději Vánoce v Bradavicích a nebo v Doupěti? Za mě rozhodně v Bradavicích, I otázka je samozřejmě kolikrát, jo, jestli každý rok třeba v těch Bradavicích už by to nebyla taková zábava, ale já bych si chtěl dát Vánoční Bradavice, škola poloprázdná, tam to bude určitě příjemné, jet v Bradavickým expresem a nebo cestovat uh, letaxem. Já bych si vybral letax, protože přece jenom Vrdlický expert Express je de facto vlak. tam není žádný zásadní rozdíl, takže to bych si rozhodně chtěl vyzkoušet cestovat pomocí letáku. Uh, letaxu. Raději mít Siriuse jako kmotra, anebo Remuse jako kmotra. Hmm, já bych si vybral si Remuse. Tady to je tak spíš pocitově, k tomu ani nemám žádný zásadní důvod. Účastnit se Billově i svatby, anebo Harryho a Ginny svatby. Ta nevím, jak vypadala, tohle se mi těžko vybírá. Tady opravdu ani nevyberu, já, já nevím jako no, t tady fakt nevím, t tady upřímně nemám, jako tady je mi to asi jedno. Nekonečné množství a anebo nekonečné množství bodů pro Nebelvír, já jsem podle všeho Ravenclaw, takže by mi bylo body pro Nebelvír, na na Nebelvír asi na prd, takže galeony asi víc, fajn. Bydlet na příčné ulici Líky Kaudlon, tedy v uh, tom no, Maria. Děravím kotli, anebo v Godrikově dole. Děravý kotel, hned si na příčné ulici, to mi přijde cool. Raději být schopný vyčarovat patrona, anebo se přemysťovat. No rozhodně je lepší být mistr v Jako Patron je strašně užitečný vůči Moskomorům, ale jinak je vám de facto krom té komunikace k ničemu a prostě umět se perfektně přeměstňovat je určitě daleko lepší skill. Raději se učit společně s Hermionou, anebo naučit se létat od vůda jako zase lekce od vůda, když už se bavíme o tom létání, že z něj mám strach, tak zrovna vůd by mě to asi naučil, takže to bych vybral to a Hermiona nebyla úplně jako nejlepší společník na učení, co jsem tak pochopil z příběhu. Stravit den uh, na mistrovství světa ve Fanfarpálu a nebo na turnaj tří kouzelníků, jako moment, tak toto si stopnu, protože to si musím rozmyslet, protože mistrovství světa ve Fanfarpálu je samozřejmě obrovská akce, nádherná prostě všechno. Ale jako ten turnaj tří kouzelníků, jako divák, si musíš užít jako maximálně, pokud to není to bludiště, do kterého nevidíš, ale nebo nevidíš ani pod hladinu, že Tady oni tam vlastně diváci krom prvního úkolu neviděli vůbec nic, dá se říct, ale hmm. Já bych si přesto asi vybral turnaj tří kouzelníků. Raději bys navštívil Weasleyovic uh, žertovní šertovní obchod, anebo obchod hůlek Olivandra. Tak tam, já myslím, že Golivandrovi stejně musíš, pokud kupuješ hůlku v Británii, ale rozhodně je výstrojovic shop daleko zajímavější, teda rozhodně to. Předposlední otázka. Naučit se... Počkat, teďka si nejsem jistý. Leglimence nebo oklumence? Jo, takhle. To je možnost... Leglimence je vlastně to čtení myšlenek. Oklumence je to bránice proti tomu. Takže buď to umět, anebo se tomu ubránit. Podle teda toho, jestli jsem to správně vygooglil. Samozřejmě umět to je skvělé, ale myslím si, že bránit se tomu je užitečnější teda ve výsledku. Takže asi bych se raději naučil bránit tomu. Nitrobranu, takhle. To je nitrobrana a nitrospid. Už mi to došlo. Výborně. A poslední možnost, být známý tím, že jste se vloupali do Gringotovy banky, nebo tím, že utečete za skabanu. Já bych vybral tu první možnost, raději být známý tím, že jsem vyloupil Gringotovu banku, protože tím pádem bych měl ještě peníze. Když uteču z vězení, tak mě ještě chytějí. OK, tam je ještě víc otázek. Já si myslím, že je 30, tak to jsem si špatně zapamatoval. Tak raději dělat vtípky s a anebo s poberty. Výzliovy pro mě byly sympatičtější skupinka, dvoučlená sice, ale rozhodně bratři výzliovy. Raději bys měl Fénixe Foxe uh, na pomoc, a nebo uh, Klofana. Si toho Fénixe, ty, ty, slzy, které vás můžou vyléčit téměř ze všeho, mi přijdou jako užitečnější, i když Hippogriff samozřejmě taky dobrá zbraní v Oh, mít uh, kotel mnoholičného lektvaru, a nebo Felixe Felicise. Felix Felicis bych si vybral, sice se nesmí užívat nějak extrémně často, ale přesto jednou za čas den plný štěstí. I'll take it. <laughs> být raději brankářem a nebo chytačem. Já bych byl brankář. Já jsem ve všech sportech víceméně vždycky byl brankář, protože to bylo jediné, co jsem tak aspoň trochu uměl, takže by to bylo nejspíše tady. A navíc já na to nemám úplně postavu na chytače, co si tak jako pamatuju z toho. Být nejlepším, nejlepším přítelem. Nejlepším, uh, Lenky, nebo nevila. OK, tak to si teda vůbec nejsem jistý, co vybrat. A Lenka byla tak správně střelená, abych se asi vybral jí. A to je všechno, to byla poslední otázka, takže to byl docela pěkný, příjemný vůči rádr. kvíz, dá se říct. Doufám, že se vám moje video a moje odpovědi na otázky líbily. Pokud ano, tak nezapomeňte na ten like, jak jsem říkal, a také samozřejmě na odběru tohoto kanálu. Doufám, že jste si také zapisovali, jaké možnosti byste vybrali vy. Samozřejmě jsem vám i originální video dal tady někde do popisku, abyste si ho třeba mohli mohli vyzkoušet mimo tohleto video, ale myslím, že většina z vás určitě vybírala společně se mnou. Můžete mi taky napsat třeba s kterým výběrem, že zásadně se mnou nesouhlasíte. Určitě nějaký takový bude. A pro tohleto video už to bude všechno. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa na tomto kanále.